Podvodníci nově lákají na výhodné investice nebo nákup kryptoměn, často jménem politiků, umělců nebo jiných známých osobností. Takzvaná deepfake videa a různé reklamy vypadají stále věrohodněji. Varují před nimi jak sami politici, tak i odborníci na platební podvody. Všichni investoři na naší platformě získají možnost vydělávat kolem 170 tisíc českých korun každý měsíc. Kyberšmejdi v poslední době přitvrdili, a to pořádně. Na sítích se snaží obrat seniory a nejen je, třeba falešný prezident Petr Pavel nebo falešný expremiér Andrej Babiš. Vytvořila je umělá inteligence. Ten skutečný prezident před takovými nabídkami varuje. Dostává se ke mně opravdu mnoho informací z různých zdrojů, že řada seniorů vložila všechny své úspory do naprosto pochybných aktivit. Pokud vás na výhodnou investici láká nějaký politik, je to prý 100% fake. Aktivního politika neuvidíte v reklamě na finanční produkt. Po sítích se teď masivně šíří videa i dalších známých osobností, jako třeba herců, zpěváků nebo moderátorů, kteří vyzývají k výhodným investicím. Tento software obchoduje s akciemi a dělá to natolik dobře. Kryptopodvody a inzeráty na zázračné investice tvoří až 80% podvodů, které aktuálně banky evidují. Princip je prý pokaždé dost podobný. Nějaký politik v deepfake videu, tedy video vytvořené umělou inteligencí, proklamuje, že spustil nějakou mediální novou investiční platformu, která z každého Čecha udělá milionáře během několika dní. Pokud na to někdo skočí, svoje peníze už nejspíš nikdy neuvidí. Vláda se rozhodla, že domácí zdroje by nyní měly patřit všem občanům naší země. Je to opravdu problém, to z praxe potvrzují i organizace, které seniorům pomáhají. Jsou to třeba nabídky zhodnocení vkladů, jsou to nabídky inzeráty na i třeba výhodné a zázračné zdravotní preparáty. A jak tedy poznat, že jde o podvod? Podle odborníků se hlavně řiďte zdravým rozumem. Po internetu nechodí a není tam žádný dobrý jako kouzelný skřítek, který nabádá, já z vás udělám milionáře a nikdo vám jako z 10 000 neudělá miliony. Škody jdou podle bank jen letos už do stovek milionů korun. Zbyněk Zikmund, CNN Prima News.